Tam je. Právě, že jsem si to
Ele sempre dá uma, sempre dá um pouco.
Ale to je to, co jsem říkal.
passando curva, come pure con loro. Tom kočníkovi, na tom. Posa.
tam dal. Ale jsou hrávatě jako na rádi. Já jsem mi řadné ruce. Oh, hey, that's it, man. That's it. That's it. That's it.
Thank you.
Je to
Yeah.
hezká. Rodinný cíl to fungovalo.